Dobrý den, rád bych vám představil Spektiv společnosti MIDE Wilderness 15x45x65 mm. Tyto údaje již napovídají o parametrech tohoto spektivu. Průměr objektivu je 65 mm a zvětšení se pohybuje od 15 až po 45 násobné zvětšení. Tento dalekohled jednoduše nastavím na zvětšení, které požaduji, a zaostřovacím šroubem zaostřím na pozorovaný objekt. Dále má tento spektiv připojení na stativ a ochranou clonu objektivu. Dále disponuje krytkou na okulár a adaptérem na fotoaparát. Tento dalekohled má navíc brašnu, ve kterého můžete nosit do přírody a pozorovat své okolí. Děkuji za vaši pozornost. Naschledanou.